Ministerstvo pro místní rozvoj ve spolupráci s Plzeňským krajem a městem Tachov uspořádalo v sobotu 15. září v areálu Richty v Tachově Česko-bavorský den přeshraniční spolupráce. My jsme se podíleli na přípravě a organizaci této akce, to znamená město Tachov a Mazlatá cesta. A poprosili jsme nebo požádali jsme ostatní organizace, které se podílejí na tom přeshraničním životě, zda by nám pomohli tady s tou prezentací činnosti v naší oblasti. Návštěvníci tak mohli vidět například prezentace vzdělávacího střediska Revis, místní akční skupiny Zlatá cesta. Město Tachov, střední odbornou školu v Tachově, Muzeum Českého lesa v Tachově a bavorské partnery, například Archeopark Brno. Mohli jste se také dozvědět více o spolupráci základní školy Zárečné s partnerskou bavorskou školou. Spolupráce probíhá velmi pěkně, my si toho vážíme, že pořád my Trtajchu máme tuto partnerskou školu a je to tak asi 7-8 akcí vždycky každý školní rok. Jsou některé tradiční, které opakujeme už několik let, některé nové, všechno se týká hlavně setkávání dětí, aby se navzájem poznali, ale kromě toho také děláme společné akce pedagogických sborů. V rámci Česko-bavorského dne si přišli na své také sportovně založení návštěvníci. Současně s těmito aktivitami byl v 11 hodin odstartován závod na Havrán cyklistický, který je v současné době třetí v pořadí a navazuje na cyklistický seriál o krále a královnu Českého lesa. Pořádá to místní spolek cyklistů a zatím, co jsem měl zprávy, tak se zúčastnilo okolo 60 lidí. V rámci dnešního dne jsme připravili pro zájemce i výběh na rozhlednu naši. Trať vede po asfaltové cestě a potom musí vyběhnout sjezdovku Vysoká, kde doběhnou k rozhledně a zase zpátky cestou po sjezdovce sem do cíle. Tak dnes jsme se zapojili v rámci Česko-bavorského dne tím, že jsme otevřeli pro veřejnost střelnice, střelu jako kompletně střelnici a lidé mají možnost si zastřílet z luku a ze vzduchové pistole. Program byl opravdu velmi pestrý. Česko-bavorský den přeshraniční spolupráce v Tachově byl úspěšný, stejně jako je úspěšná celá tato spolupráce. Se spoluprácí jsme velmi spokojeni. Již včera jsme tu měli konferenci ve spolupráci s městem Tachov a s Revisem. Vše probíhalo dobře i dnešní den a tak jsme opravdu spokojeni. Spolupráce jak s Bavorskem, tak s městem Tachov, tak s Plzeňským krajem vzorová a je inspirací pro další programy.